V tomto videu si ukážeme vložení do vody, klubíčko, splývání s pomocí, bez pomoci, bez pohybu a s pohybem, držení v týlní oblasti, abecedu potápění, potření obličeje dlaní a vyndání z vody. První lekci miminko procvičí adaptaci na vodní prostředí, uvolnění, posílí přímé a šikmé břišní svaly, posílí stehenní svaly, šíjové svaly a zatajení dechu. Tak a vložíme miminko do vody. Jedna naše ruka je pod hlavičkou, druhá pod zadečkem, palec máme vstřísle a pomalu vkládáme miminko do vody. Neděláme žádné trhavé pohyby, aby se neleklo, aby si krásně přivyklo na vodní prostředí. První jde do vody zadeček, nožičky, bříško a ramínka. Tady si to ještě jednou zopakujeme. První jde zadeček, nožičky, bříško a ramínka. Pokud se miminko nebojí, neleká, je spokojené, začneme se pomaličku pohybovat. Takové houpání. Toto je poloha klubíčka, je to relaxační poloha, miminko při ní necvičí, relaxuje a uvolňuje se. Tento cvik se prokládá mezi jednotlivými, aby se miminko právě odpočinulo. Tak a když se miminko nebojí, neleká se, můžeme zvolit svižnější houpání. Děláme vlny a můžeme zpívat houpy kroupy, kočka snědla kroupy. A zase zpomalíme, trošku se sklidníme. Tak a přejdeme na další cvik, splývání. Pomalu pokládáme hlavičku do vody, miminko vyrovnáváme a ouškadou taky pod hladinu. S miminkem udržujeme oční kontakt. Tak, tady vidíme pomalé zanoření oušek. Nemělo by být zase úplně tak pomalé, aby to bylo miminku příjemné. Prsty se nedotýkáme krčku miminka, držíme tedy jenom hlavičku. Druhá naše ruka je pod zadečkem miminka. A můžeme ji vyndat, splývání bez pomoci. A zase ji tam hned dáme zpátky. A zase ven. Toto opakujeme několikrát. Miminko držíme takhle hezky rovně. A ruku z podzadečku zase vyndáme. Splývání bez pomoci. Kdybyste měli pocit, že vám miminko může sklouznout, můžete si prstem přidržet bradu. Tak. Přidáme ke cviku pohyb. Jezdíme tam a zpátky ve vaně. Ruku z podzadečku vyndáme, chytíme bradičku a ve směru hlavičky jedeme na jednu stranu. Dáme zase ruku pod zadeček a jedeme na druhou stranu. Tak, tam. A zase zpátky. Opakujeme několikrát, třikrát až čtyřikrát. Podle toho, jak se miminko cítí, jak se mu cvik líbí. Zase zpomalíme. A splýváme bez pomoci. Ruku vložíme zpátky. A vyrovnáme miminko. A opakujeme ještě jednou. Po hlavičce tam a za zadeček zpátky. Můžeme si přidržet bradičku, když máme zvídavé miminko. Tak a zase zpátky. Vrátíme se potom do klubíčka, aby se miminko odpočinulo. Vyrovnáme. Záda miminka jsou do takového C-čka. A mírně houpeme. Přejdeme na další cvik. Držení v týlní oblasti. Držíme tedy
miminko stále pod hlavičkou, ruku spod zadečku pomalu pouštíme, po zádičkách přecházíme a chytáme ramínko. Držíme tedy obě dvě ramínka, prsty jsou na ramenou, ukazováčky na lopatkách a ostatní prsty máme pod hlavičkou. Natáčíme na jednu stranu, na střed a zase na druhou stranu. Vždycky, když je miminko na boku, čekáme, aby přitáhlo vrchní nožičku k bříšku. Posiluje tak šikmé břišní svaly a stehenní svaly. Tento cvik je důležitý k otočení ze zad na bok a na bříšku potom na podložce. Tak, teď krásně pokrčilo a vracíme se na střed. Ukážeme si to ještě jednou z detailu. Na jednu stranu. Teď nám krásně přitáhlo nožičku. Vrátili jsme se na střed. Opakujeme 3x až 4x, zase jak se cvik miminku líbí, jak je mu příjemný. Některá miminka držení takhle kolem hlavičky nemají moc rády. Kdyby miminko plakalo, zastavíme se a vrátíme se do klubíčka. Klubíčko je taky poloha, ve které se miminko uklidňuje, pokud by plakalo. Pokud by nám miminko šlo do záklonu, tak jako to předvádí teďko, rychle se vrátíme na střed. Tak a teďko přejdeme na abecedu potápění. Miminko si takhle zastavíme zadečkem o kraj vany, nožičky si dáme nahoru. Držíme miminko pod hlavičkou a druhou rukou potřeme obličej mokrou dlaní. Vyslovíme signálek. Marko, žbluňk a potřeme obličej mokrou dlaní. A ještě jednou. Na zdraví. A houpeme v klubíčku. Miminko odpočívá. Zase splýváme. Miminko si pomalu posadíme do klubíčka a můžeme jít nahoru. Tak, jak jsme miminko do vody vložili, tak zase vycházíme ven. Ruka je tady pod zadečkem, palec střísle, druhá ruka pod hlavičkou, naklápíme do klubíčka, nedotýkáme se krčku a jdeme z vody ven. A první lekci máme za sebou.